Právě proto vám říkám, nabídněte mu klacík, ano. Pak by vás neměl kousnout, protože kousne do toho klacku. Jestli s námi bude spolupracovat, tak se dostane na souš. Toho rejska uvězněného v loďce jsme pozorovali už delší dobu. Vůle pana Zemana osvobodit ho mě překvapila, protože v archivu jsem našel záběr, kde kdesi stojí na peroně s panem Zaorálkem a pan Zaorálek spadne pod vlak. Luboši Zaorálku, který se nám zřítil pod vlak, je to nebezpečné prostředí tady. A pan Zeman si toho skoro ani nevšimne. Instrukce, jak s vlakem zacházet.